Oprava silničního mostu do Rudolic má už jasné obrysy. V minulém týdnu byla prostřednictvím elektronické aukce vysoutěžena veřejná zakázka na jeho opravu. Vítězná cena je na úrovni 56 milionů bez DPH, kdy vítězem se stala společnost SMP Silnice Group, je to sdružení společností. Důležité je podle primátora to, že veškeré náklady na opravu ponese stát a nikoliv město. Akce investiční je plně hrazena z národních zdrojů v rámci SFDI, za což jsme rádi, podařilo se nám to vyjednat a je to jenom dobře. Oprava mostu do Rudolic bude probíhat letos a bude znamenat vyšší zátěž pro obyvatele této městské části. My se budeme snažit tak, aby ty práce byly co nejvíce skoordinovány a proběhly v co nejkratším možném časovém úseku, abychom co nejméně zatížili obyvatele Rudolic, kteří se budou moct dostat do Rudolic pouze tou cestou od kostela. Oprava mostu je nutná, už druhým rokem je na něm kvůli technickému stavu omezen provoz. Bude kompletně dolů a bude kompletně vyměněno to vrchní pole. Bude letos hotovo? Rozhodně bude letos hotovo, mělo by to být hotovo do letních měsíců. Jednání o opravě a ceně výrazně urychlila již zmíněná elektronická aukce. Je to nástroj, který je typicky používán pro takhle velké liniové stavby. My jsme šli tou cestou, abychom dostali nejlepší cenu a domníváme se, že to byla cesta správná. O uzavírce mostu do Rudolic, o průběhu jeho oprav a souvisejících dopravních komplikacích vás budeme včas informovat.